Boom out on the tunnel going to New Jersey, and then beat Van Briesbrook like a running mule. Oops. From the Pittsburgh Penguins, a member of the 91 All-Rookie team, number 68, Jaromír Jágr. Not too bad a debut in the National Hockey League. Když jsem tam přišel poprvé, tak to bylo vlastně po tom draftu ty 4 dny, když náš ten generální manažer přivez do Pittsburghu, jak jsem se tam šel a tam některý hráči trénovali, jo. Přišel jsem tam do kabiny a najednou vylez na mě takový obr, jo. Ten rváč, ten největší rváč. Kolik má 2 metry 10, jo. 140 kg má. Takže to bylo hrozně, jsem říkal, tady nemůžu v životě hrát NHL, jo. Jestli takovýhle jsou všichni, tak nemůžu hrát, jo. No a potom mi řekli, že to je ten největší, že to jsou ty rváči, jo, takže takový nejsou všichni, tak jsem se uklidnil a to bylo jako největší zážitek, když jsem viděl to. Ale já jsem vlastně byl zvyklý tady z Kladna, že hraju pořád a chtěl jsem hrát pořád i tam. Najednou se mi přestalo dařit a co jsem v životě neznal, co to znamená. A byl jsem tam sám, s někým jsem se nemohl poradit, rodiče byli tady v Československu jedině po telefonu. Takže se stávalo, že jsem je brečel a říkal jsem tátu, že chci jít domů, že už tady nechci být. Jo. No a v tu dobu vytradovali hodinu a to vám strašně pomůže psychicky, když můžete si s někým promluvit česky, jo, a říct mu ty svoje problémy, které máte, a on vám poradí, protože už tam hrál 4 roky a jim byl starší, bylo mu přes 30 let, takže už měl nějaký životní zkušenosti. Vlastně, když vy tam přijdete, je vám 18 let a teď vy tam přijdete a vlastně berete ten chleba, berete jim tu práci a berete jim ty peníze, které vlastně oni mají dostat. Jo. Takže nikdo není šťastný, že vy tam přijdete. Jo. A to je úplně normální a to je všude v každém zaměstnání a vlastně vám nepřeju, no, jako všude, jako tady v Československu, v Americe, v Kanadě, to je všude na světě. Jo. Pittsburgh Penguins select from Kladno, Czechoslovakia, Jaromír Jágr. This 6'2", 200-pound teenager soon made some man-sized... Je ten trénink cup a tam se sejde 80 lidů na tom trénink cupu. Teď ty první 4 dny tam se to rozdělí na 4 mužstva a hraje se tam vlastně na 2. No. Normálně hokej mužstva proti sobě a tam se vybírá těch 25 hráčů do toho A mužstva a potom další těch 25 do toho B mužstva a tam ty vlastně musí dělat. Jo. No ale vlastně, jak se říká, že se vybírá 25, to se vlastně nevybírá, protože těch 22 už je jistých, takže se vybírá z těch dalších 60 kluků, se vybírají 3 do toho A mužstva. Jo. Když budete hrát za Ačko, za NHL, tak máte třeba 250 000 a když budete hrát za farmu, dostanete 35 000. Tak víte, jaký to je rozdíl. A s těma 35 000 se dá se žít, jako vlastně jste vlastně průměrný člověk, to tam vydělává sekretářka v Americe. To je, když se žijete do té situace, když tam utíkali ty rodiny v tom 68. nebo dřív. Já vlastně jsem tam přišel, měl jsem peníze, měl jsem zaměstnání, měl jsem byt, mohl jsem si koupit cokoliv, jo. Měl jsem na to, ale teď tam přišly ty rodiny v tom 68. Neměli nic, vlastně měli rodiny, měli všechno, měli děti, museli se o ně postarat. Takže to jsou pro mě hrdinové, kteří v té době utekli. Jo. To je hrozný, no. To když vám vypráví ty rodiny po tom, co oni zažili všechno, tak to je hrůza. Pittsburgh was still alive. Yes, yes, yes! Když se to tak veme poslední 2 minuty utkání, třeba trenér vás tam pošle, vy jste strašně unavený, takže já už tam ani nechci jít, jo. Já vůbec se necítím, říkám si, já už bych přesně tam nic neudělal, ale jsem strašně unavený, tam pošlu radši někoho jiného. A kdyby to řekl tohleto Američanovi, tak ten tam vlítne a dá tam ze sebe vlastně ještě víc, než on má na to. To je vlastně ten rozdíl mezi vlastně Čechem a tím Američanem, nebo vlastně jiným povahám. Ta popularita to je vlastně, to vám přináší výhody. Jo. Máte u toho klubu máte hodně větší cenu pro ten klub a vlastně si vás hodně víc váží, jo. Protože ta popularita vzniká tím, že ty lidi vlastně chtějí vás někde mít a chtějí vás všude vidět a vlastně nás začne dávat na různé věci, na trička, třeba na vločky, jako je tady, jo. Aby ty lidi vlastně to kupovali, vlastně, protože jak vás mají rádi, tak vás chtějí vidět všude, takže si to kupují. Takže vlastně ta popularita, vlastně ten druhý z toho vytěží a vlastně se to všechno jde zase znovu na peníze a všechno na biznesy. Takže to je pořád dokola. To jsou vločky, no, to snídaní vločky. Já jsem to ještě nejedl.
kvůli babičce vlastně vzniklo i to číslo 68, který nosím na dreze v Americe, protože já jsem s ní vyrůstal, protože mé rodiče museli dělat, ještě měli ten statek, takže pořád dělali, takže já jsem byl většinu času s babičkou tady, která mě vyprávěla jako 68. a o válce a o dědečkovi vlastně, a jak byl zavřený a všechno, jak ho komunisti zavřeli, jak nám vzali pole a všechno, tady ty statky a tohleto, jo. Takže kvůli tomu já vlastně jsem si vzal tu 68. Jsem si vždycky vracím po týdnu, když přijedu z Ameriky. Je to mám nejradši. Tady stavíme nový barák dneska. To bude pro obilí, no. Protože čekáme velkou sklizeň obilí. Nemáme to kam dát, takže všichni pracujeme, no. Mám štěstí, že jste přijeli, takže nemusím nic dělat zrovna dneska. Pane Jágr, jak to bylo, když jste ho poprvé vzal na hokej, na kluziště? Moc mu to nešlo, co? To bylo nejlepší. Brečel a tak jsem vynadal, byla ta máma s ním. Pak chodila máma, když byl malý. A pak, když mu to šli, tak se jí vyhodila a začala se chodit já. Třeba když se tam kolem nich točí Američanky, tak říkám, podívej se na ní, když se umeje. Že oni jsou strašně nalíčení všechny, teda oni mají na sebe čas, tak jsou prostě jiný. A říkám, a zeptej se, jestli umí vařit a uklízet. Já jsem tam mluvil o Reaganovi a mluvil jsem tam o USA docela dobře, že to byl můj idol a že jsem vlastně měl Reagana v Žákovský, když jsem chodil do třídy, do školy. No a tím vlastně vzniklo to největší překvapení, můj největší zážitek, kdy jednoho dne paní Reaganová nám volala domů. Ale že by se mnou chtěl mluvit pan Reagan. Já jsem říkal, no tak to si tady ze mě dělá srandu, ať si zavolá někomu jinému, a že tady nejsem pro blázny, a položil jsem ten telefon, ale ona za 5 minut zavolala znova. Říkala, že to není žádná sranda, že mi tady nechal telefon a kdybych si to náhodou rozmyslel, takže abych zavolal zpátky. Tak jsem počkal, zavolal jsem tam a najednou se ozvalo tady kancelář Ronalda Reagana. Tak jsem tomu začínal pomalu věřit a říkal jsem, že tady Jaromír Jágr a že volám nazpátek kvůli tomu telefonátu, který jsem měl před chvílí, a ona říká jo. Tak na kdy bychom se domluvili, aby pan Reagan měl čas a vy byste měl čas, tak jsme se domluvili a druhý den jsem zavolal a mluvil jsem s ním asi 15 minut, jo. Takže to byl můj největší zážitek. Tak to bylo těžké mluvit s takým borcem, jo. S prezidentem USA 8 let. Bylo těžké, o čem já se s ním můžu bavit, jo. Kluk ze Šverhova, z Nidos. Ale oni mi kluci poradili, jako já jsem to říkal v kabině, jako co se mi stalo. Nikdo mi jako moc nevěřil, ale oni mi jako řekli, na co se mám ptát, takový vlastně kraviny, no. Ale on už vlastně starý, takže on se dost opakoval, jo. On už on měl přes 80 let, takže se opakoval a moc mi nerozuměl, takže to byla taková sranda. Tam ty rváči, jsou rváči, kteří to umějí a kteří vlastně jsou tam kvůli tomu, aby se rvali, aby chránili ty hráče a aby když se vlastně tam nic neděje a ten hokej není takový zábavný pro ty lidi, aby tam vlítli do toho a začali se prát. Moc často se nestává, že by ten rváč sundal na rukavice na normálního hráče. Rvou se mezi sebou. Vlastně dělají si takový malý mistrovství světa mezi sebou, kdo je lepší, je to. Tak minulý rok se mi stala taková nešťastná náhoda, když jsme hráli s Washingtonem a dostali jsme gól do prázdné brány a já jsem měl okolo brány a zrovna jak náhodně jsem trefil toho rozhodčího a on to tak nějak přifilmoval a já jsem dostal 10 utkání, takže jsem 10 utkání nesměl hrát. A tak mi moji fanoušci z Pittsburghu poslali takýho paňáka, tam napsali jméno toho rozhodčího Hogarth. Má takovou zajímavost, že vlastně můžeme trhat věci, jo. Takže mu to poslali kvůli tomu, abych se na něj vyřádil, abych mu to všechno vrátil. No ale potom jsem ho potkal v baru a dali jsme si pivo a všechno jsme si to vyříkali a teď jsme nejlepší kamarádi. Tak co mě překoplo na hráčích? Tak hlavně na Marionetu, kde všichni si říkají, tak nejlepší hokejista na světě by měl vypadat jako nějaká postava nebo by měl být nějaká bedna. Přitom to je úplný opak, jo. Byste to viděl, jak řeknete, co tady dělá ten chlap z té hospody. Jo, protože nemá žádný svaly, nemá nic, prostě má ruce jak holka, ženská, prsa jak ženská, opravdu žádná bedna. Přitom je to nejlepší hokejista, jo. To je vlastně jediný hráč, se dá říct, který nepotřebuje trénovat a stejně bude nejlepší. Jaromír Jágr begins one of the Stanley Cup's more memorable excursions. Here's Jágr with the puck. Jágr, nice move around Brent Sutter to the backhand. Let's it go, he scores! Jaromír Jágr
His ability to make the great individual play increases. Co se stalo? Že tam nějaký obránce Chicago snažil vyhodit puk, já jsem ho zachytil. Dostal jsem se k manťáku. Prohodil jsem mu to mezi nohama. Díky se. Prohodil jsem mu to mezi nohama. Udělal jsem kličku druhýmu, třetímu a potom jsem šel jsem do prázdné brány. No a nebyl tam pes, no. Tak jsem dal gól, no. Pes mi teď vzal míč. Here's Yager with the puck. Yager, nice move around Brent Sutter to the backhand. Lets it go, he scores! Jaromir Yager, his ability to make the great individual play increases daily. Yager's journey across the slot has confounded the Blackhawks and tied the game at 15:05. Minulý rok jsme vyhráli, takže ty oslavy se konaly na baseballovém stadionu, kde se přišlo podívat 40 000 lidí. A to je strašně překrásný, když se to dělalo ve 12 hodin. V poledne lidi byli v práci, děti ve škole a pořád těch 40 000 tam přišli, jo, a slavili s námi, nic jiného se nedělali, slavilo, byla sranda sama. To je něco krásného, to je krásný pocit vlastně. Potom zjistíte, že to nehrajete jenom kvůli tomu, abyste se zabezpečil, ale že to hrajete vlastně, nebo z lásky, ale hrajete to vlastně kvůli těm lidem, jo. Když se přijde potom po té výhře do té šatny, to prostě to se musí prožít. To vůbec nejde nějak říct, na to nejsou snad ani slova. Druhý rok jsme dostali nápad, právník mi zavolal, že bychom měli vzít pohár do baru. Takže každý ten hráč dostal ten pohár na 3 dny, takže já jsem řekl, že odjíždím, že bych ho chtěl mít hned. Tak jsem se domluvil já, Jirka Hrdina a ještě další 3 kluci, že víme ten pohár. Tak pro nás přijela taková velká limuzína pro těch 12 lidí. Vyndali jsme tam pohár z toho okna tam v prostředku. Sedli jsme si na okýnka na těch dveří. No a začali jsme slavit, jezdili jsme po městě, no, lidi zastavovali, trobili, vylezali z auta, protože to bylo strašně paráda pro ně. Potom jsme jeli do baru. To byl asi krásný pocit pro ně, protože oni mohli pít z toho poháru, všechno dělat, držet ho, takže zvednout se ho na hlavu, takže to byl parádní pocit pro ty lidi a parádní zážitek taky. Oni vždycky vyhráli vlastně Stanley Cup venku, ne jako doma. A oni už Pittsburgh vlastně dělal speciální letadlo pro rodinný příslušníky, pro manželky. Takže my jsme tam nabili, teda byli jsme i v Minnesotě a byli jsme i v Chicagu. Takže my jsme byli přímo u toho. No a to prostě to je fantastický, to jste mohl šaty vlastně ždímat potom šampusem, který lítal. No a potom, když se letělo tím letadlem, tak to, co vlastně nechtěla bych uklízet to letadlo. Ty kamarádi, s kterými vlastně já teď se kamarádím, ty vlastně budou mít svoje rodiny a budou žít vlastním životem, takže nevím, co se stane a co bude, ale rád bych tady byl, protože doufám, že tady budu mít nějaký ten biznis po tátovi a ono taky záleží, kde se ožení. Když si vzal Američanku, tak ta by těžko asi šla do Československa. Uvidíme. No do té doby, dokud Robin bude žít, tak sem pořád budu jezdit. Tak já jsem jednou řekl, že chci být nejlepší na světě a já pořád na tom trvám. Možná se mi to nikdy nesplní, ale je to vlastně takový můj cíl. Být jednou nejlepší na světě. Aby vlastně ty lidi řekli, že on tenhle rok byl nejlepší na světě. Potom už končím.